Máte novýho krále, jste rádi? Miluji vás. Nejlepší. Tohle to je prostě krásný. Takhle se na to kouká. Přeju to každému. Přátelé, o tom to je. Když máte sen, tak nedělejte nic jiného, než honem a rychle si ho běžte splnit. Pak tady budete třeba stát vy, budete obdivovat a srdíčko vám bude skákat, budete šťastný. To jsem teď já, jsem nejlepší, děkuju. Miluji vás. Takže to je kráma, ale... Čau, ty jsi nový král novýho Majalesu roku 2011, takže jak se cítíš? Ale cítím se výborně, je to nezapomenutelný pocit. Všichni, kdo můžete, jste studentem vysoké školy, kandidujte, zažijete to, já to poslat nedokážu. Mám klíč, mám nejlepší lidi za sebou a... Mluv dál, pokračuj. Kudy, bobek! Co na to? Bobek! Tak vidíte, to hovoří za vše, nový král Majalesu. Co na to můžu říct? A jak se jmenuješ ještě? Jsem Bobek Veliký, a.k.a. Pavel Bobkov, moje pravý jméno, ale to je úplně jedno. Jde o to prostě, kolik ten člověk má za sebou lidí. O ničím jim to není. Já mám za sebou skvělý přátelé, pověřilo se to v praxi. Díky moc. Ne, myslíš si, že volba byla spravedlivá? Byly nějaké pochybnosti, ale všechno je boj, že jo. Je na člověku, jaký způsob boje se zvolí. Je pravda, že... Obálka, jaká byla podobně, se posílala na ministerstvu dopravy, taková nějaká to spravila? Ne, tohle se Maja ale se vůbec netýká. Tady boj čistě studentů proti studentům a vedení rozhodlo, že boj byl čistý, to znamená, já mám čistý štít a klidný svědomí. Perfektní, díky moc, měj se a užij si králování. To se běží se užiju, díky.